Mě studium na Kareta se hrozně moc změnilo a myslím si, že hlavně z toho osobního hlediska. Určitě na tom měl podíl zátěžový výcvik, praxe a tak. A myslím si, že hodně i supervize, protože já si jako myslím, že jsem úplně jiný člověk, než když jsem přišla do prvního ročníku. A myslím si, že jsem mnohem lepší člověk a jsem se s sebou mnohem spokojenější. Příhoda z praxe. Moje oblíbená příhoda je, když jsme dostali vši a zbavovali jsme se jich asi měsíc a bylo to hrozný. Kde se vidíš po studiu? V prvním ročníku jsem se viděla jako humanitární pracovnice a teď ve třetím ročníku se vidím jako člověk, který má svůj sociální podnik a baví ho to, co dělá. O škole jsem se dozvěděla úplnou náhodou, když jsem scháněla nějaký obor, který by byl blízký tomu mimo, co jsem studovala na střední, což byla sociální činnost. A našla jsem právě sociálně humanitární práci a našla jsem to na CMTF a tam byla ta podmínka, že se to musí studovat i s nějakou jinou školou. Tak jsem si začala zjišťovat informace, pak jsem měla na den otevřený dveře a už to bylo jasné. Začali mi vyprávět o praxi a jsem byla jasná. Máš postřeh? Co bys v rámci praxe rád zkusil? Tak vzhledem k tomu, že už jsem na praxi byla, tak jsem si asi vyzkoušela to, co jsem chtěla. Vlastně na své praxi na Sri Lance jsme dělali svůj vlastní projekt, že jsem si vždycky chtěla vyzkoušet, jaký to je a osahat si to na vlastní ruce. A bylo to super, bylo to náročný. Vůbec jsem nečekala, že to bude tak náročný, ale nakonec se to vyplatilo. Peníze došly tam, kam měly a to bylo asi to, co jsem vždycky chtěla. Kolektiv, jaký je? Pro mě je moje třída 25 lidí, na který se můžu vždycky spolehnout a vždycky vím, že mám za kým, když mám nějaký problém. A jsou to pro mě úžasný a inspirativní lidi. Mám se dobře, už mám po zkouškách, takže sociální politika na první pokus jako pán.